Vedle potom na ten velký krás to budeme mít od 10 do těch 6 do večera, jak se tak těch 6 rozcházíme, čili je to do těch 6. Takže teď se sejdeme 20. května v pondělí, kdo bude chtít přijít. Do té doby Věra zajistí, kolik nás bude nebo nebude. Honzik připomene fotografoj, aby 25. na 1 hodinu nás přišel zase vyfotografovat a tu v sobotu se sejdeme toho 25. Poněvadž se změnila i kuchyně, tak po domluvě s ní jsem vkučil ten jídelní listek, abyste se podívali, co se tady vaří nebo tak, a v tom květnu si potom zase ty 2 jídla vybereme, z kterých byste si potom vybírali, jo? Nebudeme toho mít více. Je to domluvený tak, že když by byl teda někdo, kdo by se do těch 2 jídel nevešel, takže třeba ty 3, 4 lidi, že by udělali podle jejich přání, jo? Ale jinak, když jsme se do těch 2 jídel, který vybereme, by jsme se měli nějakové. No, oni nějaký extra výběr, no, to je klidu, klasiku. To je všechno, co mají, že jo? Ale jo, dobrý, jo. A potom to máme zamluvený na to 2. září a 2. prosince, prakticky až do konce. Co?